Ahoj, jmenuji se Marek Španěl, jsem z Bohemia Interactive a rád bych vám dnes představil Bohemia Incubator. Bohemia Incubator je program, který jsme otevřeli před mnoha- mnoha lety. Původně se jednalo o program pro testování našich nových nápadů. Z tohohle programu vzešlo několik úspěšných her. Hra Islands, projekt Argo. A pak jsme ještě testovali rozsáhlý otevřený scénář pro Armu 3, který se jmenuje Oldman. Od té doby Bohemé inkubátor spal a nyní jsme se rozhodli otevřít ho nově jako program pro nezávislé vývojáře, doufáme především z České republiky, a rádi bychom pomohli dalším českým hrám dostat se na světový trh. A dneska k tomu můžu říct pár slov. S Bohem a inkubátorem se vracíme do dob, kdy jsme hry nejenom vyvíjeli, ale i vydávali. Herní trh se za těch, ještě se dá říct, několik desetiletí hodně změnil. My jsme zpočátku vydávali hry primárně pro Českou republiku. V té době se jednalo o fyzickou distribuci, kdy v zásadě bylo podstatné i vyrobit, vyrobit hru, dát ji do krabiček, vytisknout k tomu návody. S rozvojem digitální distribuce se situace samozřejmě výrazně změnila. Nicméně vnímáme to tak, že situace na trhu je taková, že opět v dnešní době může být větší potřeba i nezávislých vývojářů získat nějakou větší pomoc s uvedením jejich hry na trh. Proto jsme se rozhodli otevřít Bohemé inkubátor i nezávislým studiím z České republiky a pomoci prosadit se s jejich hrou v zahraničí. Taková první vlaštovka, nezávislá česká hra od CB Software Jana Kavana, Someday you'll Return, jsme vydali na PlayStation a na PC v Director's Cut edici a chceme na to navázat podporou dalších českých her. Pokud vyvíjíte hru a chcete s námi spolupracovat, přijďte k nám na webové stránky incubator.bohemia.net, tam se dozvíte všechno potřebné. Ale v zásadě co my od vás potřebujeme je hratelná ukázka hry a váše představa a plán vývoje samotné hry. Od toho okamžiku my vás budeme provázet a pomůžeme vám financovat a úspěšně vyvinout a dokončit celou hru a pomůžeme vám ji uvést na trh, včetně případné lokalizace a testování. Podle typu projektu a vašich potřeb jsme schopni vám zpřístupnit i některé z našich technologií, jako je třeba motion capture nebo fotogrametrie. A jsme schopni vám pomáhat i z hlediska konzultací, co se týče designu hry, případně podle potřeb i nějakých technologických věcí ohledně samotného vývoje. Máme velkou zkušenost s prodejem her po celém světě. Naše, naše hry si zahrály desítky milionů hráčů a chceme pomoci i vám, abyste na ten úspěch mohli navázat společně s námi. První hrou, která vychází v rámci Bohemé inkubátoru, je projekt Silica. Tuto hru vyvinul Martin Melichárek, který u nás dlouhé roky pracoval. Do dneška si pamatuju, když do Mnížku Podbrdy přijel mladý Čecho-Australán opálený a řekl mi: Jsem tady v České republice a chtěl bych s váma dělat hry. Pokusil jsem se mu to rozmluvit, nepodařilo se mi to, takže se přestěhoval z Austrálie na druhý konec světa a od té doby s náma pracoval na mnoha projektech. Můžete ho znát z her, který dělal přímo s náma v Bohemia Interactive, byl hlavním mozkem a hlavním autorem hry Take on Mars, ale pracoval s náma i na mnoha hrách v sérii Arma a dalších titulech od Bohemia Interactive. Po mnoha letech spolupráce s námi se rozhodl, že si uskuteční svůj celoživotní sen, což je právě hra Silica, kterou již od, řekněme, utlého věku doufal, že se mu podaří vyvinout. Rozhodli jsme se mu v tom pomoci a výsledkem je právě hra Silica, kterou si můžete již brzy vyzkoušet v Early Accessu. Tato hra je inspirovaná klasickými real-time strategiemi, na kterých mnoho z nás vyrůstalo a jedním z cílů je navázat na ty hry a v moderním hávu novým generacím hráčům přinést podobné zážitky, které jsme třeba my mohli zažívat v hrách jako je Duna 2, Command and Conquer nebo Red Alert. Svým způsobem chceme v nějakém moderním pojetí podobné zážitky přinést soudobým hráčům. Tuto hru Martin vyvíjí již několik let. Po celou dobu ho provázíme vývojem a financujeme, co je potřebné pro dokončení této hry. Dosáhnout první výsledek, který vzbudí nějaké nadšení jak u toho autora, tak u jeho publika, je ta snažší část. Dokončit tu hru je ta mnohem těžší část. Zkusím využít <těk> i prostor k tomu, abych dal uh, možná nějaké rady a zkušenosti uh, herního veterána novým začínajícím vývojářům. Uh, připravte se na to, že když budete mít hotových 90 hry, tak těch druhých 90 je teprve před vámi. Připravte se na to, že každá vaše sebe lepší vize nakonec bude konfrontována s realitou. A myslím si, že je vždycky nejlepší hru dokončit. Ať už je to malá hra, tak mnohem cenější je dokončená malá hra než neexistující, vysněná, nedokončená velká hra. Takže myslím si, stát nohama pevně na zemi a. Byť je dobré mít velké sny, tak uh, umět ty sny při přizpůsobit realitě.